Ahoj, dnes si ukážeme jednoduchou DIY dekoraci na Halloween. Stačí vám k tomu toaletní papír, gumičky, černá tuška a dekorativní světýlka. Kuličky světelného řetězu obalte kusem toaletního papíru a jemně zagumičkujte. Pak už jen na světýlka nakreslete obličej. Této halloweenské dekoraci to bude slušet vevnitř i venku. Dejte nám vědět v komentářích, jak se těšíte na Halloween.